minulé etapě jsme se věnovali penetrování betonu desky a pokládce hydroizolačních pásů Glastec 40 Speciál Minerál. Ukázali jsme si, jak vyřešit detail izolace v místech kanalizačního potrubí a vysvětlili, co je u hydroizolace tzv. Zpětný spoj. Podíváme-li se detailně do projektové dokumentace, najdeme pod obvodovým zdivem zakreslenou 5 cm vrstvu pěnového skla v podobě desek. Desky, které jsme použili, mají obchodní označení Foamglas Perinsul a objednat je lze například ve stavebninách dek. Inspektora nemovitostí Radima Maříka jsme se zeptali, co je to za desky a jaké mají hlavní přednosti. Tenhle ten typ se jmenuje Perinsul. Vyrábí se ve variantě standard a potom ještě ve variantě HL, což je ten určený ještě pro větší zatížení. Ale pro běžné rodinné domy stačí ten standard. Ale je potřeba opravdu použít ten Perinsul. Protože jsou i, řekl bych, jiné desky z pěnového skla, třeba i od stejného výrobce, které ale nejsou určeny na tak velké zatížení. Ten Perinsul má extrémně vysokou pevnost v tlaku. Hlavní výhoda toho pěnoskla je to, že to je tepelný izolant a vlastně v tomhle místě nám přerušuje tepelný tok mezi tou studenou podzákladovou částí do té obvodového zdiva. Takže přerušuje ten tepelný most, který tady je v tomto místě. Je potřeba použít pěnosklo a je potřeba použít pěnosklo speciálního typu, protože musí mít dostatečnou pevnost. Žádný jiný tepelný izolant, polystyrén, minerální desky, nic takového nemůže stát pod tou obvodovou zdí. Před pokládkou jsme z postavených laviček natáhli zednickou šňůru, abychom mohli při ukládání desek držet rovinu. V míchačce jsme rozmíchali zakládací maltu, která se běžně používá pod první vrstvu zdiva. Praxe nám ukázala, že je vhodnější zvolit řidší konzistenci malty, která zajistí, že desku pěnového skla půjde snadněji do malty urovnat a hlavně pod deskou vznikne souvislá maltová plocha. Ty desky jsou vlastně dělané formou, řekl bych, jakýchsi cihliček, to znamená, dělají se výrobkové řady pro různé tloušky vlastně cihel. V několika tloušťkách se vyrábí 5 a myslím asi 11 cm. Co je úplně nejdůležitější při pokládce těch desek, je, že jak pod tím, tak nad těmi deskami musí být maltové lože. Je to proto, že to pěnosklo má sice výbornou pevnost tlaku, ale má problém s pevností vůči lokálnímu zatížení. Takže vy vlastně tím maltovým ložem eliminujete to, že třeba tady nějaký výstupek na té cihle nebo někde tady nějaký kamínek by vlastně drtil lokálně to pěnosklo. Proto pod i nad musí být dostatečné maltové lože. Řezání, odborně řečeno formátování desek, lze snadno provést obyčejnou pilkou na dřevo. Vytvoříte si tak pohodlně místo kolem prostupu vody či elektroinstalace i míst vyústění kanalizačního potrubí. Zakládací malta pod deskami z pěnového skla je za pěkného počasí druhý den dokonale zatvrdlá a lze pokračovat v zakládání první vrstvy zdiva. Důležité je pokládat první vrstvu zdiva na desky z pěnoskla do minimálně 10 mm vrstvy malty. Zjišťovali jsme od Radima Maříka, zda je nutné pěnosklo chránit před UV zářením. Obecně se dá říct, že ten materiál toho pěnoskla je hodně odolný vůči všemu možnému, takže i UV záření tomu nějak fatálně nevadí a určitě není nutné to hned nějak zuřivě zakrývat.